Vážení přítomní, drazí přátelé, sestry a bratři. Chtěl bych poděkovat za onu myšlenku, abychom právě v tuto příležitost památky věrných zemřelých, či jak říkáme dušiček, jsme vzpomněli těch, kteří nejsou mezi námi, ale kterým patří náš dík i naše úcta. My si možná často neuvědomujeme, že když jsme přišli na svět, byli jsme darem pro své rodiče a pro své okolí. Možná, že maminky, tatínkové, kteří jsou zde i s těmi nejmenšími, mohou nám to potvrdit. Ale také, asi čím jsme starší, tím si uvědomujeme, že tím velikým darem pro nás byli naši rodiče, prarodiče, sourozenci, tedy ono společenství, v kterém jsme vyrůstali. Ale také si uvědomujeme během let, jak toto naše společenství bylo rozděleno. Rozloučili jsme se většinou nejprve se svými prarodiči a pak krok za krokem. My, drazí přátelé, jsme se zde shromáždili, naslouchali jsme čtení z knihy moudrosti, z knihy, která byla napsána v egyptské Alexandrii, knihy, která přemýšlela, nebo lépe řečeno autor, který ji psal. My říkáme a věříme, že ji psal pod inspirací Boží, že to není jeho pouhé slovo, ale je to také i jeho výpověď. A on, tento autor, kterého neznáme, nám vlastně jakoby na pozadí otázky, jak jsme mohli vyrozumět života a smrti, se ptá, kdo je člověk, proč si člověk zaslouží úctu. A pak jsme naslouchali zpěvu Dvořákova Requiem, zpěvu té sekvence písni, která vznikla a byla napsána v okamžiku největší katastrofy, kterou náš kontinent prošel. Té veliké morové rány, na kterou zahynulo téměř 25% obyvatel Evropy. Dovedeme si toto představit. Ale také my si uvědomujeme, že autor hudby Antonín Dvořák píše tuto sekvenci ve chvíli, kdy ztrácí nejbližší, ztrácí ten dar, kterým byli jeho děti. Kdyby jsme naslouchali Verdiho Requiem, pak bychom si uvědomili, že píše, skládá tuto hudbu ve chvíli, kdy ztrácí nejlepšího přítele. A já bych chtěl při této příležitosti vyjádřit upřímnou soustrast sboru, který v noci ztratil svého tenoristu, který ještě včera zpíval v chrámě svatého Mikuláše. A tam zaznívá věta, která mne navždycky oslovila. Nepřeložitelná věta. Recordare Jesu pie quotsum causa tue vie. V té největší bolesti vlastně se obracíme k Ježíšovi a říkáme, nezapomeň. Vždyť kvůli nám si přišel. Kvůli mně. A proto v té závěrečné sloce najednou se objevuje průvod. Ta naše bohoslužba je trochu i choreografie, kde je nesena kniha, která mluví o Ježíši Kristu. Nezapomeň na mě. Ale my jsme přece z té knihy četli,
že na kříži volá: do tvých rukou, Otče, poroučím svého ducha. Ano, my si právě tento den připomínáme, že hovoříme-li o člověku, o jeho smrti, pak si musíme položit otázku smyslu života. Celá lidská kultura a civilizace, bez ohledu, zda je západní, či východní, severní, či jižní, jakoby protestuje, nechce se smířit s tím, že by lidský život smrtí končil. I v těch prehistorických hrobech se setkáváme s čím? S oním přesvědčením, že smrtí nemůže všechno končit. A, drazí vážení pracovníci IKEMu, všichni vlastně jistým způsobem pokračujete v této cestě. Vy nechcete přijmout, že to musí smrtí končit. Když jsem měl možnost některým s vámi hovořit, pak jsme si i položili otázku a vy si ji kladete též. Je z náboženského hlediska transplantace něco přijatelného? A zcela jistě víme, že mnozí lidé a během i historického vývoje byly námitky, které jakoby směřovaly k otázce integrity, nedotknutelnosti lidského těla. A víme, že tato nedotknutelnost je oprávněná. Proto máme se zesnulým vždy zacházet s úctou a s pietou. Víme ovšem, že ne vždy je to možné. Vzpomeňte na odklízení umučených v koncentračních táborech. Tam jsme mohli, nebo můžeme i na základě filmového záznamu si uvědomit, co znamená opovržení člověkem, které je jakoby neodstranitelné. Ale Ježíšovo evangelium nám říká, je možná restituce člověka. Kniha knih Bible se touto otázkou zabývá od prvních stránek až do poslední stránky. A jsme svědky toho, že právě Bible hovoří k lidem jiných kultur, jiných období. A v každém období nalézá slovo útěchy. A tím vlastně je ona restituce člověka, kterou nazýváme vzkříšením. Na těch prvních stránkách se dočítáme, že člověk je bytost, která má úzké spojení s touto zemí. Adam, Adáma, hlína, zem, prach. Prach si v prach se obrátíš. Ale jsme svědky toho, že stále zůstává ono vědomí, že nějakým způsobem se člověk vrací. Protože hovořím-li o člověku, nakonec musím se ptát i po Bohu. Evangelium říká, řeknuli člověk, ozve se Bůh, a řeknuli Bůh, nutně se ozve i člověk, protože v Ježíši z Nazareta Bůh se stal solidární s námi i ve smrti. A my budeme a můžeme být spojeni s ním i v životě. Ne, zcela jistě, že nejsme pouhý prach, ale víme, že uhlík, odpusťte mi jako laik, hovořím k vám, kteří víte mnohem více o člověku a o životě, ten uhlík v nás přivádí až tím prvním okamžikům, který nazývají astronomové velkým třeskem, za kterým zůstává tajemství. Kdo, co, proč. Bible říká na prvních stránkách,
Berešít bara Elohim. Na počátku stvořil Bůh. Kdo je Bůh? Bible říká ten, který je. Ale Kristus vlastně nám přináší nový pohled. Ten, který je, tak, jak nám líčí stránky Bible, má zájem o člověka. A chceme-li o Bohu něco tušit, chceme-li jistým způsobem být Bohu blíž, pak nám Kristus říká, cokoliv jste učinili jednomu z nejmenších, mě jste učinili. Boha nikdo nikdy neviděl. Ale každý člověk bude měřen podle toho, jak jedná s druhým člověkem. Jak jednáme mezi sebou doma, v rodině. Víme, kolik i problémů má naše rodina. Jak jednáme na pracovištích, jak jednáme na ulici, jak jednáme v televizních různých debatách, které jsou spíše návodem k tomu, jak jednat nemáme. Možná, že pro ty nejmenší nejsou nejhorší detektivky a jiné filmy a právě tyto debaty by měly být označeno dětem, mladým a slušným lidem nepřístupno. Mou povinností, mým závazkem je poděkovat vám. Poděkovat vám, na které zapomínáme. Vám, kteří máte onu velkou odvahu, ale i pocit solidarity a darujete svůj orgán. Ve jménu toho, který řekl, největší lásku má ten, kdo dává život za své přátele, prosím vás, když budete dotazováni, zda jste ochotni, aby některých z těch orgánů z těla vašeho dítěte nebo otce, matky mohlo být darováno, neříkejte ne. O to větší úcta patří těm, kteří dokáží darovat svůj orgán z živého vlastního těla. Tedy díky. A prosím, mohu-li, jestli přijdete dnes na hroby, na hřbitov a vidíte, že je tam hrob, na kterém nehoří svíčka, především vy, kteří vděčíte dárcům, zapalte tam onu svíčku. Zapalte za ty neznámé. A konec konců, jestliže jdeme na hřbitovy, protože nemůžeme na hroby svých rodičů, svých přátel, jednejme podobně. Památka věrných zemřelých je opravdu výkřik, ale také i veliký dík, velká naděje. Naděje v člověka, naděje v Boha. Amen. Modleme se za požehnání pro rodiny všech zdravotnických týmů, které mnohdy pečují o své nemocné na úkor vlastních bližních. Modleme se za všechny zemřelé dárce a jejich rodiny, za to, že umožnili předání daru života potřebným pacientům. Modleme se za všechny naše drahé zemřelé, které dnes zvláště vzpomínáme a kteří jsou zapsáni hluboko v našich srdcích. Kéž se s nimi jednou shledáme v království míru a pokoje.
Bože Otče, ty jsi vždy blízko těm, kdo trpí a mají tak podíl na vykupitelském díle tvého Syna. Vyslyš naše prosby, které ti dnes při památce našich drahých zemřelých s důvěrou předkládáme a dej našim dnům svůj řád a mír. Prosíme o to skrze Krista našeho Pána. Klinické a experimentální medicíny dr. Aleš Herman přináší prapor IKEM jako symbol jednoty všech zaměstnanců, zdravotníků i nezdravotníků, kteří s osobním nasazením a lidským přístupem pečují o nemocné před, během i po transplantaci. Doktorka Janka Slatinská a doktorka Lenka Hošková přicházejí s dialyzační kapilárou a fonendoskopem, které symbolizují službu všech lékařů indikujících pacienty do čekacích listin k transplantaci, zdravotní sestry i bratry, starající se spolu s nimi o nemocné, jejich společnou dlouhodobou péči, velké úsilí o zlepšení zdravotního stavu a udržení kvalitního života pacientů. Magistra Monika Horáčková a bakalářka Dominika Kostková přinášejí převozní boxy, do kterých se odebírají orgány, jako symbol služby všech koordinátorů, řidičů sanitek a pilotů vrtulníků a letadel, kteří se jako neviditelní, přesto nepostradatelní členové týmu snaží zajistit transplantace v co nejkratší době s maximálním nasazením všech svých sil v každodenním riziku na silnicích nebo ve vzduchu. Chirurgové docent Ivan Netuka a doktor Jiří Froněk přinášejí operační nástroje jako symbol naděje nemocných, bezdařilost všech operací, pomoci od zdravotních problémů a naděje v návrat k rodině, přátelům, známým, k životu. Doktorka Eva Kyslichová a doktor Milan Ročeň přicházejí s resuscitačními pomůckami, které symbolizují namáhavou práci všech členů týmu intenzivní péče, kteří se starají o pacienty v bezprostředních chvílích po náročné operaci, pomáhají jim překonat první pooperační obtíže a podporují v těžkých chvílích nejbližší členy rodiny a ostatní příbuzné těchto pacientů. Na závěr přicházejí doktor Pavel Trunečka, příjemkyně jater Gabriela Hrdličková a manželka zemřelého dárce orgánů doktorka Renata Zimová a přinášejí chléb a víno k oběti. S obětní miskou položme na oltář všechny bolesti těch, kteří svým utrpením darovali život a naději.
plné podpoře v modlitbě a tak, jak bylo vaše přání, i požehnání bude určeno podle vašeho záměru. Já bych chtěl poděkovat všem, kteří jste tuto bohoslužbu připravili, jak pracovníkům IKEMu, hudebníkům, službě naší katedrály, vám, kteří jste přišli z vašeho pracoviště, ale i z ostatních. Chtěl bych také poděkovat i panu plukovníkovi Vodíčkovi, který zde zastupuje Svaz bojovníků za svobodu a vyjadřuje tak i dík těchto lidí, kteří často potřebují i lékařskou pomoc. A ještě jednou, ať světlo věčné svítí těm, na které jsme pamatovali zde v katedrále, ale díky televizi Noe také i vy u televizních obrazovek. Pán s vámi. Na přímluvu Matky Boží, Matky Ježíše Krista, našich svatých ochránců Víta, Václava, Vojtěcha, Zikmunda, Ludmily, Anešky, Zdislavy, všech těch, na které jsme pamatovali včera o slavnosti všech svatých. Požehnej vás všemohoucí a milosrdný Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Bohu díky.
Přišli jsme na svět jako dar a teprve postupně jsme si uvědomovali, jakým darem jsou pro nás naši rodiče, prarodiče, příbuzní a ostatní přátelé. Tato slova řekl kardinál Dominik Duka při dnešní bohoslužbě, při dnešním rekviem za dárce orgánů. Společně s pracovníky Institutu klinické a experimentální medicíny jsme vzpomínali na tyto lidi, děkovali za jejich solidaritu a také za solidaritu jejich příbuzných. Mysleli jsme také a díky za vaše společenství v této modlitbě za všechny naše zemřelé, za všechny, kdo nás předešli na věčnost. Mohli jsme si také uvědomit, jak velkým darem je pro nás víra, jak velkým darem je pro nás důvěra a setkávání s Kristem, vítězem nad smrtí. Během těchto modliteb nás doprovázelo impozantní Mozartovo rekviem. Skladba génia napříč kulturou, napříč hudební kulturou celých staletí. Jak připomněla dramaturgyně televize Noe Naďa Urbášková, hrob tohoto génia není známo místo, kde odpočívá tento velký muž. Ale velikou útěchou a nadějí nám může být, že nejenom o tom místě, ale o něm a o každém z nás ví Bůh. Věřím, že toto společné slavení nás v této naději povzbudilo a posílilo. Dobrý, požehnaný a pokojný den, milí přátelé, vám všem z katedrály svatého Víta, Václava a Vojtěcha.